The Legend of Boss. The Legend of Boss. The Legend of Boss, prozkoumat. Boss was a citizen of Omicron. Boss was a citizen of Omicron like any other. He was shy and self-effacing and was profoundly conscious of the injustice and iniquity of the government, but never imagined for a moment that he might one day be able to change anything. Boss byl občan Omikronu jako každý jiný. Jako jakýkoliv jiný. Boss byl občan Omikronu like any other, jako jakýkoliv jiný, jako každý jiný. On byl like any other, jako každý jiný, jako každý jiný. Boss byl občan Omikronu jako každý jiný, jako každý jiný. He was shy and self-effacing. On byl plachý a self-effacing. Skromný, plachý, nenápadný. Že on byl plachý a skromný, nenápadný. Self-effacing. Samoučin, co to je? On byl stydlivý, plachý, shy, plachý, stydlivý, nesmělý, takže byl plachý a skromný, nenápadný a byl profoundly conscious. Profoundly, byl hluboce, nesmírně si uvědomící, co conscious, conscience, vědomí si, byl hluboce vědomící té nespravedlnosti a iniquity, hanebnosti, nepravost, hanebnost, nespravedlnost, či nepravost, neřád, neřesti. Injustice, nespravedlnost, křiva, bezpráví. Takže prostě byl si hluboce vědom té nespravedlnosti, křivdy, bezpráví a hanebnosti, nespravedlnosti, neřádství, neřesti, prostě nepravosti, hanebnosti. Té vlády ale nikdy si nepředstavoval na moment, že on by mohl jednoho dne být schopen změnit cokoliv, změnit cokoliv prostě. One evening, when he arrived home, he found the body of a woman lying in the kitchen. He had no time to see anymore because a demon jumped on him and killed him with one blow to the neck. Jednoho večera, když on dorazil domů, když on přišel domů, když jednoho večera, když on dorazil domů, on nalezl to tělo ženy ležící v té kuchyni. On neměl žádný čas vidět cokoliv dalšího, cokoliv více, protože démon skočil na něho a zabil ho jedním úderem do krku. Boss souls managed to extricate itself from his body before the demon could get it. It floated for a moment in the air, then rushed inside the multiplan terminal in order to avoid the demon. Bozova duše Boze zvládnula extrikovat, dostat, vymanit koho z čeho, vyprostit. Vládnula vymanit, vyprostit sebe z jeho těla. Předtím, než ten démon je mohl získat, dostat, je mohl získat, dostat. Ona se znášela, letěla,
na moment ve vzduchu. Float. Float plavat, znášet se. Na chvíli se znášala, na chvíli plavala ve vzduchu. Pak pospíchala, pak se hnala inside, pak spěchala do toho multiplán terminálu, do toho multiplán terminálu spěchala ta duše, aby se vyhnula tomu démonovi, že it floated for a moment. Na se chvíli znášala ve vzduchu, pak spěchala do toho multiplán terminálu, aby se vyhnula tomu démonovi. Since then, boss has lived on the computer network, deprived of a body forever. He devotes his virtual existence to combating the state and the demon. By all means in his power. He is suspected of being the secret leader of the sect of the Awakened. Since then, Boss has lived on the computer network. Od té doby Boss žil, žije, od té doby Boss žil na té počítačové síti. Připravený o tělo navždy. On zasvětil svou virtuální existenci boji, combating the state, boji s tím státem, stát země, nebo stav, s tím státem, s tím městem. On zasvětil svou virtuální existenci boji s tím státem a těmi démony, všemi prostředky v jeho moci, ve své moci, Takže připravený o tělo navždy, on zasvětil jeho virtuální existenci, jako svou virtuální existenci, bojování s tím státem a těmi démony, všemi prostředky v jeho moci, toho boze. He is suspected of being the secret leader of the sect of the Awakened. On je podezřívaný z bytí tím tajným vůdcem té sekty těch probuzených. Že on je podezříván, že ten tajný vůdce té sekty probuzených, těch probuzených nějakých. Jo. Je podezříván z toho, že je jejich tajný vůdce. Tak, škrtnu si to. The legend of Boss. Ta legenda o Bozovi. Legend. The legend of Boss, ta legenda o Bozovi. The entrance to Hamestagan. Ten vstup do Hamestaganu. Entrance. Vchod, vstup, vjezd. Ten vstup do Hamestaganu. The entrance to Hamestagan. The entrance to Hamestagan. Vstup do Hamestaganu. Takže to je ten vstup. The entrance to Hamestagan. The following text was found on a stele from the post-Ogiran period. It is said to give directions on how to gain access to Hamestagan, the city of the dead, but it has never been translated.
že ten vstup do Hamestaganu, ten následující text byl nalezen on e stele, nějaký stele, to je stele. Stele. Stele, říkám blbče, stele. Stele. Je to stele. Stele. Hvězdič. Stele. Náhrobek. Stele. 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 Nějaký náhrobek, jo. Takže ten následující text byl nalezen na náhrobku z toho poogerianského období. Ogerian, co to? To se nějaký vymyslí. Ogerian. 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 No to nic. Čisté post, jako po ogerianské periody, po ogerianského období. Ten následující text byl nalezený na náhrobku z toho postogrianského období. It is said, tu je řečeno, jako prý, je řečeno, říká se, je řečeno to give, je řečeno dát směry, jo, prý dá směry ohledně toho, dá směry na to, jak získat, dá směry, instrukce, direction. Direction. Pokyny, instrukce, návod. Direction, pokyny, instrukce, návod. Takže je řečeno dát pokyny, instrukce, návod, jak získat přístup do Hamestaganu, města mrtvých. Ale on nikdy nebyl přeložený. Pokyny, návod, jak získat přístup do Hamestaganu, toho města těch mrtvých, ale on nikdy nebyl přeložen. Mes, co to je? Mes Hamir,